i když velké puchýře mám, do prčice jsem došel. Tak po 9 měsících zase v Prčici. A jsem byl naposled v září s Veronikou kolegyní. Vítejte, ano. To je kamarád s Příbrami, takže jsme přijeli spolu s Holema. Máme teda už každý hůl má menší, ale mám ty putovní hole. Ale špatným termín. Ne, já dělám solo akce. Já nechodím s davem. To je právě to, že já se vyhýbám davu, já jdu svou cestou. Dav jako mi nic neříká. Dav jde vždycky nějakým směrem a slepě, nepřemýšlí. Já jdu jako za svým cílem. Jo, tak to je dobře. No a jak se daří? Dobrý, jo, v Ředuští se daří, navázaly se teď nový kontakty, nová spolupráce, celkem aktivní lidi, jo, takže to je pěkně rozběhnuto. Vlastně i tady kamarád Honza mě nedávno pozval do Prahy na nějaký podnikatelský setkání, jak tam bylo 50 lidí, takže jsme zase rozšířili možnosti, jo, a uvidíme, co z toho bude, no. Jo, a vyšlo vám teďko něco? Nedávno vyšla kniha o vztazích postižených lidí, různě, tak jsme tam měli teď den autismu v Řehošti a tak tam ta spisovatelka, co já nevím, s několika lidma udělala ty rozhovory i s odborníky, tak tu knihu tam měla na ten den autismu, jo, to. Takže mám jako, jsem tam jako, je tam v té knize se mnou rozhovor, jo. Já mám tam letáček, já mám Příbrami penzion muzea. Taky jsem tam spal už asi čtyřikrát. A u nás se dějou takové zajímavé věci, že jsme v podnikatelském sdružení ICA, se to jmenuje, tam jsem vzal Pavla. A na tom mém penzionu se tam děje vlastně největší setkání té naší podnikatelské společnosti. A je to všechno prostě úžasný i díky Pavlovi, protože Pavel vždycky přivede nějaký lidi. A musím ho trošku pochválit, co se stalo. Pavel, jak ho znám, tak mě hodně překvapil. No, Pavel umí překvapovat. Překvapil, že jednou v tom našem podnikatelském setkání, bylo setkání, my se setkáváme každý měsíc, jmenuje to Tomáš Havrda. Tak normálně přišel a začal tam rozhazovat peníze. No, rozhazovat ne. Ne, jako investovat, že to tam prostě hodně investoval, mám zakázáno říct kolik, ale opravdu i já koukal, že ho je schopný, takže úžasný. Já to vysvětlím, tam šlo o to, že prostě já jsem chtěl nastartovat to peněz. Jo, protože každý tam jde, bojí se, chce prodat to svoje, ale je opatrný. Jo, pustí peníze, jak jsem řekl, hele, našetřím a teď si od toho něco koupím, od toho a pak nabídnu to svoje a já jsem tam něco rozvířil, jo. A teď vlastně to přináší ty výsledky, jo, že jsem prostě že jsem jakoby ty peníze poslal do kolečka. No a oni teď kolujou, určitě, jo, funguje to. A chci se zeptat, letos zase bude už pochod normální? Ano. A to je ta třetí sobota, že jo, v květnu vždycky, tak, že jo? Tak. Ale v loni zavedli takovou novinku, že každý, kdo chce ten pochod absolvovat, tak se musí předem registrovat přes internet. Tak já se s vámi rozloučím. Jsem moc ráda, že jste k nám zavítali. Taky těšila mě. No zase někdy třeba to na připomadu. Mějte se krásně. Mějte se. Díky. Naschledanou. Tak tady jsem roka 3/4 večeřel. A co tě jsem přivedlo do toho? No, pěkná krajina, kouzelná. A prvně, když jsem byl tady, tak jsem prvně byl v té Prčici. To je v roce 2001. No hele, já jsem se přijel vrátit vědomě z Prčic. Protože celá Česká republika je v Prčicích. Protože každý občas někoho do Prčic pošle. A tak jsem si řekl, že se vědomě vrátím z Prčic, no. A já už jsem to byl v červenci, jsme natáčeli s Honzou Dlabem právě rozhovor. No a je to i takový zazpomínání, kde jsem roka 3/4 bydlel, jo. Jinak naposled jsem tady byl v září se podívat s kolegyní Veronikou Petrovou, že jsem jich šel ukázat to kivadlo, jak tam máte, protože jsem v srpnu tady byl na té slavnosti, když se to kivadlo
uvedlo do pohybu, jak tady bylo to sympozium. Vilu, no. Dělají lidi. No. A lidi jsou tu bez vás. No, já jsem vlastně tady byl jeden z prvních, který se podílel vlastně na tom zprovoznění, takže vím, jak to tady bylo na počátku, jak se tady brousily podlahy. Tak abych podpořil tady projekt pana Žičovi, tak jsem si koupil takovou jednu magickou hůl. No, to je vlastně zdůrazňovač gest, když něco vysvětlujeme, aby nás lidi brali vážně, že jo? A nebo ukazovátko pro učitele, že jo, ukázat na mapu, že jo, kde co leží, nebo ten cukr je tamhle, že jo, tamhle je pavouk, že jo, třeba. Že je taková prodloužená ruka. A nebo se to dá někam pověsit, navonit nějakým vonným olejem a ono to pak pouští tu pozitivní energii do místnosti. Může se to ve větru pak takhle točit, jo, ozdoba, nebo takhle na stůl ozdoba, jo, když se dají takhle kolem dokola čtyři třeba. Cokoliv. No, nebo by si tím dal Michal Guláš. Tak, no proč ne? A proč by ne? Jsou plachý trošku. No, tady mám pamětní desku, podívej. Tak si ten. Tady Pavel. No, jsme se neznáme. A to je... Čáká. Ty nám tady budeš mazat med kolem pusy, nebo co? Ne, klobása. Co to je? Od jednoho prodejce z toho a tady jsou místní dodavatelé od Slanýho, vyrábí bylinní sirupy. A tady je med. A takovýhle věcičky se vyrábějí tam a prodávají na trhu v Hředošti. Tady vlastně ze sousední vesnice pan Medař. Jo? Takže to jsou takový dary. Já jsem složil už, hele, to jsem nahrál v roce 2012 tu píseň, to jsme se my dva ještě neznali. A já to tady namaluju, Mědík, že vlastně tady jde o to, že takhle je buď klec nebo ohrada. Tak. A tady je prostě brána. Si musím odskočit, pardon. Tady je takhle brána, jenomže ono se stalo to, že ta symbolická brána je už hodně dlouho otevřená a tady je svoboda venku. No. Venku je svoboda, ale ty lidi, protože tady byli odjakživa v té uzavřené kleci nebo v ohradě, tak vlastně i když je ta brána otevřená, tak už nemají potřebu vyjít ven na tu svobodu, protože tady mají. Tady je jistota. A ta jistota spočívá v tom, že je podpora v nezaměstnanosti, příspěvek na bydlení, různé typy důchodů, příspěvky na péči, hmotná nouze, všecko. A vlastně potom, když ta rodina má všechny tyhle ty výhody, tak vlastně už jako proč bychom měli vyjít ven na tu svobodu, i když tady je třeba příležitost, že si můžeme vydělat třeba 7x víc, než budeme mít tady v té jistotě, ale řekněme, že 99% lidí si vybere právě tu jistotu, že chce být tady v té jistotě. A jenom 1% lidí je ochotno vyjít ven na svobodu a pak mít 7x víc. Jo. Takže o tom to je ta báseň. Že... A naši vzorní pacienti mají v sobě zábranu, ta jim prostě nedovolí nikdy utéct za bránu. A tady mám právě takový plánek, jak vlastně vybudovat novou střední třídu, jo? Protože existují velmi bohatí lidi, kteří nahromadili nějaký hmotný bohatství a oni vlastně už teď nepotřebují vydělávat, ale velmi rádi podpoří něco, co je zaujme. A pokud někdo je na hranici chudoby, nebo ještě někdo níž pod hranicí chudoby, tak vlastně může začít něco zajímavého vyrábět, ať to jsou třeba sirupy, med, nebo já mám ty hůlky. A když ty bohatý lidi to zaujme, že si jim ta hůlka líbí, nebo mají chuť na tyhle sirupy a med, tak si to koupěj a ten, který byl tady, tak vlastně může najednou skočit na tu střední třídu, protože ho podpoří ten bohatý, který to rád koupí, ten výrobek. Jo? Takže vlastně
Je to jenom o tom přesunout ty peníze zpátky dolů, aby se ty, kdo mají nadbytek, jsou ochotní dát něco těm, co jsou níž, ale musí ty níž, co jsou, tak musí vyrobit něco, co ty bohatý zaujme. To je celý princip. Já ještě navážu na to podnikání. Mi se vlastně Honza mě tam pozval do té skupiny, jmenuje se to setkávání ICA. My tam platíme 200 jako jakoby vstup, ale je to na občerstvení. Jo? A já jsem se rozhodl, že prostě se dohodnu s tím Tomášem Havrdou, který to vede. Kolik to funguje? Asi 12 let už. No. No. A Honza mě tam pozval, prvně už před 5 lety asi. No a já jsem s tím dohostím Tomášem, říkám, hele, podporuju ty místní výrobce, jestli místo té 200 můžu dát lahev medu, tak jsem tam teď místo 200 hodil, to nejde, dal jsem na ten tác místo 200 lahev medu, platíš tím produktem. Byl to pětihvězdičkový hotel a já říkám, výborně, získám tam kontakty. Jenomže ono to bylo do 11 večer, to znamená, musím tam přespat, jenomže pětihvězdičkový hotel, že jo. No tak mě ta Petra, organizátorka, vyřídila, že pro nás, co jsme si zaplatili tu akci, bude sleva. Takže jsem zaplatil za noc ze snídaní pouze 2000, jo. Plus 1500 vstup, jo. Ale mám 50 kontaktů, nebo 48, protože já jsem 49. a ten 50. je manažer hotelu, že jo. A já jsem tam ukázal tyhle hůlky a jedna paní řekla, je to se mi líbí, beru 4. Tak si hned koupila 4 tyhle hůlky. 200, takže mi dala 800. Jo? Takže se mi snížily náklady. Mír přichází z dálky, jen do příští války. Mír přichází. Přichází opatrně, jen do příští války, mír přichází opatrně a jen do příští války. Jo? Že vždycky, když je válka, tak se můžeme těšit na to, že bude mír. A naopak, když je mír, no tak není to nějak dlouho. Jo? Že zase se to překlopí, jako červená a zelená na semaforu. Jo? Takže vlastně, když já jdu na tu křižovatku a teď vidím, že je tam červená, tak mám radost. Protože než dojdu na ten přechod, tak skočí zelená a já plynu ledu. Ale běda, když z 20 metrů vidím, že je zelená, tak říkám, tak to je špatný. Teď je sice zelená, ale až tam dojdu, tak červená a budu půl minuty čekat. Jo. Takže první ten návrat symbolický z těch Prčic byl v tom červenci 2022 v loni. Teď je to vlastně v tuto dobu 9 měsíců a vlastně je takový pokračování toho a už jsou nějaký ty výsledky. Se narodili po 9 měsících nějaký výsledky? No, protože já jsem předved v praxi, jak to má fungovat, že prostě ty peníze, že se musí od těch bohatých přesouvat k těm chudším a tím se vytvoří nová střední třída. A vlastně na poslední chvíli se začaly ty věci dít, že se teď třeba v Řidošti připravuje ten program pro školy environmentální výuka, že vlastně máme tam zoofarmu Milánkovou, kde je malej oslík Mireček, chlupatej, který bude vozit děti. Vedle je zase zahradnictví, takže to všechno projdou. Jo, a pak máme tam ten jedlej prales, kde já sekám traktůrkem tu trávu. A další věci, navazujeme ty obchodní kontakty, teď tam pojede ta rodinné setkání ICA, jak se tomu říká, takže přijede třeba 15-20 lidí. No a třeba někdo vnese do toho nějaký nápad, že řekne, hele, tak já můžu pomoct tímhle, třeba tam máme velký sál, napůl vybudovaný, takže je potřeba to dokončit, že jo, a dělat tam třeba semináře, besedy, přednášky, koncerty, nebo školení pro firmy, že jo, aby firma dobře fungovala, protože co si budeme nalhávat, mnozí firmy nefungujou, že jo, nebo si myslí, že fungují, ale nefungují. Takže jsou to takové výzvy a já jsem ten, kdo to jako započal. Takže vlastně před 9 měsíci jsem šel
sám se vrátit z těch prčic do té reality. No a už jsme tu dva, že jo? Takže za, řekněme, v červnu už nás může být 50. A nebo za rok tak jenom 4, že jo? Záleží, kdo se bude chtít připojit, kdo se s tím stotožní, jo? A ono je to takový symbolický, ale v myšlence jsou ty, ono se to zhmotňuje, jo? Takže když prostě táhni do prčic, že jo, někoho vyštvou, no tak prostě ono to tam zůstane. A v tom energetickém smyslu tam je ta celá Česká republika, protože já už jsem vyšel, takže já jsem první, kdo se vrátil, jo? Jak měkké peřinky ušité na míru nesou nám oblaka poselství o míru, než náš Bůh zastaví válečné běsnění. Přemýšlím o ráji, zatím jen ve snění.